Jo, víš co, lodi? Jo. Česko. Česko byla pětka. Za první místo soutěží získáte 20 bodů, za druhé 15, za třetí 10 a i za poslední 5. A ještě vám řeknu, u které třídy, jaký budou asistent. Takže u páté třídy je Zdeča Hotmanová z Venkoviadu, u šesté třídy je Petra Pára z Závodnov, u sedmý je Bělča Sterčov a u osmý je Lenka Doležalová z Silou Somerovou. Tak, já mám jenom taky pro vás jedno vánoční překvapení. Já jsem dneska trošku záměrně oblečená jako vánoční hvězda, mi řekl manžel. Takže když tady nemáte kytku, tak můžu jít takhle lidu oblečená. A ta vánoční hvězda dneska má pro vás takový návrh. Kdo nebude dávat pozor, protože jste si jistě všimli, že letos se pokusíme moderovat bez mikrofonu, protože bohužel ve škole je rozbitý a zkrátka jsme ho nesehnali do této doby. Takže kdo tady bude vyrušovat a mluvit, když nemá, tak bude moderovat místo Jirky a Marušky. Takže jenom na vás, a to samozřejmě platí pro návštěvu i nahoře. Takže a vůbec nebudu váhat a osobně si dojdu pro ty nové moderátory. Takže kdo má chuť, tak to může dneska zkusit. Jo? Tak, jinak vám přeju příjemnou zábavu a doufám, že se vám to bude líbit, jak to vám krásně připravili. Tak jeden. Tak, a na řadě první soutěž, takže z každé třídy bych potřebovala dva, aby se přihlásil na řadě stolečku. No, hlášte se, ho nevyrobili. Tak jdem, jdem, pojďte. Dva, sedmá, osmá. Maruška říkala si dva, že jo? Ano. Tak dva. Máme vybráno, jeden. Tak abych teď poslouchala pravidla, protože je to celkem složitý. Takže budou se poznávat předměty. V igelitkách jsou předměty a vyberte se z každé dvojice jednoho, který ty předměty bude poznávat. Nesmíte se do té igelitky koukat a tomu druhému ty předměty pošetejte. Ten druhý si je bude muset zapamatovat a až na konci, až se ty předměty všechny poznají, tak ty předměty bude muset znovu odříkat. Aby to bylo správně. Máte na to 2 minuty. Pochopili jste všichni, prosím, pravidla? A prosím, abych naprosto ticho, protože jestli někdo bude mluvit, tak ta třída bude vždycky odrukovaná, ale nebude mít žádný mluvit. Je to těžký, já jsem poznala jenom 4 předměty a jich 10, takže to si dovedete představit. Tak já uslyším. To budete školnější, ale to pak těžký. Tak, ještě to odstartu. Tak, 3, 2, 1, teď. Jeden, pojďte. Takže 5. třída má 5,
pět správných najítých věcí. Tak, ještě chvilku počkejte na šestku. Tak, Petře, kolik má šestka správných odpovědí? Kolik má sedmička správných odpovědí? Čtyři a osmička? A Petře, kolik má to šestka v škole? Pět, takže pět je docela dobrý, tak jo. Potlesk, byla slyšet.